Nejstarší říše světa, část 21. Líčení dějin nejstarší říši světa je fakticky líčením o neustálých válkách a lidstvo je zřejmě uspůsobeno tak, že musí neustále mezi sebou válčit a zabíjet se navzájem. Existují však dva druhy válek a to musíme mít neustále na paměti. Jeden druh válek je expanzivní, útočný. Kdy jeden stát, a je stejné, jakého je zřízení, napadne druhý stát pro vlastní zisk. Ten může mít několik podob. Známe války koloniální, kdy silný stát napadl slabší, aby si jej naprosto podrobil, a pak bezostyšně odíral. Tyto koloniální války byly naprosto běžné. Do stejné kategorie patří válka proti jinému státu za účelem získání jeho území a přičlenění k území svému. V tomto typu válek pak docházelo v historii, ale prakticky v současnosti, k tomu nejhoršímu údělu poraženého státu a jeho obyvatel. To bývalo většinou dílem vyvražděno a dílem se muselo asimilovat do národa vítěze. Druhý typ války je válka obraná. Když jeden stát napadne ten druhý, většinou slabší, ten se pak brání a brání se tím způsobem, že se do obrany svého státu zapojí i občané. Nikoliv z donucení, třeba povinnou mobilizací, jak tomu bývá u útočníka, který násilím nažene své občany do války. V případě obrany vlasti se mnohdy lidé hlásí do války dobrovolně. Tento druh války, kdy je vlastní stát napadem, je v plné míře akceptovatelný na rozdíl od všech válech útočných a za vidinou zisku. Útočné války se musí vždy odsoudit a odmítat. Ve starověku se války naprosto ničím nelíšily od válek současných, snad jenom tím, že obyvatelé, nevojáci či civilisté nebyli válkou přímo zasaženi, pokud ovšem opomeneme fakt, že již od starověku všechny armády světa na svých taženích prováděly nejen zvěsta na obyvatelích, ale zároveň jim ukradli všechny potraviny a zásoby k vlastní potřebě. Ale již nechám filozofování a vrátím se zpátky do starověkého Říma, kde způsob vlády byl republikánský. Byť tehdejší římská republika měla velmi daleko nejen k dnešnímu pojmu demokracie, ale i k demokracii řecké v podání například Perikla, jak jsem o tom hovořil v částech věnovaných kolébce civilizace v Evropě, tedy ve starověkém Řecku. A to právě nyní, tedy v době, o které hovořím, zažívalo století svého povlovného zániku. Když jsem říkal, že v roce 280 před naším letopočtem se Římané definitivně vypořádali se Samnity a Etrusky a dalšími menšími státečky a národy. Jenomže již dva roky předtím, tedy v roce 282 před naším letopočtem, se Řím zapletl do soupeření dvou řeckých oblastí, eh, obcí v oblasti zvané Magna Grécia, tedy Velké Řecko. Bylo to starověké označení pro pobřežní řecká města v Jižní Itálii. Podle tehdejšího historika Strabona patřili k Velkému Řecku i města na Sicílii. Ale jak jsem již řekl, již probíhal pomalý konec této vynikající civilizace, ale lidi to ještě nevěděli. A města se nátlaku pozdějšího přemožitele tvrdě bránila. Řím totiž podporoval města Túrie a Region, která se dostala do války se zdejším nejmocnějším městem Tarentem. A opět si musíme připomenout ono slavné Divide et Impera Římanů. Platilo to stoprocentně i zde. Jejich, tedy římští diplomaté, totiž šikovně podporovali rozbroj řeckých měst mezi sebou a vyprovokovali je až k válce. Tím však tato města oslabila a hlavně byla zásluhou vzájemné války vyloučena možnost, že by se spojila proti zatím skrytému nepříteli, tedy Římu, který je později totálně ovládl. Inu, taktika to byla dobrá a prováděla se stejným způsobem i v následujících staletích. Tarent, byť bylo nejsilnějším městem, by si jistě s obyma jmenovanými městy poradil vojensky sám, ale na přispěchavší římské legie již nestačil a vládci Tarentu to věděli. Proto se obrátili na pomoc proti Římu na epejrýského krále Pirha. Epejrus je geografický, geografická a historická oblast v jihovýchodní Evropě a v současnosti je rozdělená tato oblast mezi Řecko a Albánií. A v témže roce, v jakém se Římané vypořádali se samnity a etrusky, tedy v roce 280 před naším letopoštem, se král Pyrhos první vylodil v Itálii a postavil se do čela aliance proti Římu, kterou tvořili kromě místních řeků také Lukány, Brutíci, ale i samnité, kteří se nehodlali smířit se ztrátou vlastní země. Ještě musím připomenout jeden fakt, a to ten, že Řím navzdory několika poměrně krutým vojenským porážkám, se ukázal být dostatečně odolný, ale také tvrdohlavný a neústupný, čímž si vydobil pozdější světovou hegemonii, samozřejmě myšleno v tehdejším známém světě. A jelikož král Pirhos I patří k těm několika výjimečným vojevůdcům, kteří nikdy nepoznali porážku, podíváme se na tohoto krále podrobněji. Žil v letech 319 až 272 před naším letopočtem a byl hegemonem tzv. épejírského spolku, který tvořili kromě Epiru samotného i Makedonie a Molos. Byl jedním z nejnebezpečnějších soupeřů a nepřátel Říma. Nebudu nyní popisovat jeho mládí a život, to jsem udělal již v cyklu Největší válečníci světa. Soustředím se na meritověci. V tomto cyklu, tedy na jeho války s Římem. Pirhos ale od mládí, od mládí vynikal jako vojevůce a strateg, a měl jeden cíl vybudovat stejnou říši jako jeho vzor Alexandr Makeronský, a tak válčil a válčil. Když v roce 281 před naším letopočtem vyhověl prozbám Tarentu o pomoc, měl již hlavě mnohem rozsáhlejší plán nežli pouze pomoc jednomu řeckému městu. Chtěl dobit celou Makedonii, jelikož vádl pouze v části. Po pomoci Tarentu plánoval přesun na Sicílii a její naprosté dobytí. Pak chtěl znapadnout a zničit Kartágo, a v tom se naprosto shodoval s Římem. Protažení do Itálie se Pirhos spojil i se svým soupeřem o celou makedonskou korunu s Ptolemájem Keraunem který mu poskytl vojsko. A Piroz se vylodil v Itálii v čele vojska, které mělo 20 tisíc pěšáků, 3 000 tesálských jesů, 2 000 lučištníků, 500 prakovníků a 19 válečných slonů. Proti němu okamžitě vyrozlo římské vojsko o síle 30 000 mužů v čele s konzulem Publiem Levíniem. První velká bitva se strhla poblíž lukánského města Herakleja, a z krvavé bitvy římané utekli po drtivé porážce. Měli až 15 tisíc strát, zatímco řekové, neboť Pěrho ho spatřil do řeckých národností, měl mezi čtyřmi až 13 tisící strát. O této bitvě není příliš mnoho dalších dokladů. Po této bitvě přišli Pirhovi posily z Jižní Itálie a on zamířil do Etrurie. Cestou dobil několik měst v Kampánii a jeho vojáci totálně vypleti, vyplenili látium. Jenomže například Neapol a další velká a silná města odmítla otevřít své brány a Pirhos pochopil, že dobít Itálii nebude tak snadné, jak se domníval. Proto vyrazil na Řím. Ale dva dny před ním, před, před Římem, se proti němu postavila římská armáda tak silná, že Pirhos se začal obávat, že nemá dostatečně silnou armádu a raději ustoupil. Jenomže Římané se ho taky obávali a proto ho raději nepronásledovali. O něco později se k němu připojili tedy k Pirhovi, porobené kmeny Římany a také několik řeckých měst pod správou Římanů. Pirhos zesílil a nabídl Římu mírovou smlouvu, kterou ovšem hrdý senát odmítl. V následujícím roce, 279 před naším letopočtem, Pirhos napadl z 25 tisíci muži a půli, kde se mu postavila velká přesila Římanů. Bylo jich více než 40 tisíc. A zde už Pirhos neustoupil. Stahla se krvavá bitva, spíše podobná oboustranému masakru. Římským velitelem byl konzul Publius Decius Mus. Jeho silnější, ale lze říci, že i skvělé vojsko bylo poraženo a téměř vybito. Nicméně měl obrovské ztráty i Pirhos. A právě po této bitvě, když Pirhovi gratulovali jeho generálové k vítězství proti mnohem silnějšímu a početnějšímu nepříteli, prohlásil Pirhos omlu památnou větu. Ještě jedno takové vítězství a budu ztracen. A právě od těch dob platí rčení Pirhovo vítězství o takovém vítězství, které stálo tolik životů, že vítěz stejně nemohl pokračovat v tažení a boji. Doslova to platilo i o Pirhovi, který musel odtroubit svůj vpád do Apulie a stáhnout se. Takže i tato prohra Římanů na bitevním poli byla ze strategického hlediska jejich vítězstvím. Pirhos totiž věřil a doufal, že porobené původně svobodné italské kmeny se proti nadvládě Říma zbouří a s jejich pomocí Řím porazí. Nestalo se tak. Italské kmeny raději zůstaly pod područím Říma, než aby šli do války s ním. Obrátil tedy svou pozornost na Sicílii a jeho kartaginské vládce. V roce 278 před naším letopočtem žádala dvě řecká města na Sicílii, aby jim pomohl v boji proti kartagincům, kteří vyháněli vojensky Původní obyvatele ostrova řeky. Když jsem říkal ve Stati o, o Kartágu, že v tuto dobu bylo Kartágo druhou největší mocností ve Středomoří po Římu. Ve stejnou dobu se na něj obrátili i Makedonci. Jejíž král Ptolemaios Keraunus byl zabit v bojích při vpádu barbarských kmenů Galatů do Makedonie. Pirhos se rozhodl pro Sicílii. Byla bohatší. A tak se jeho vojsko v roce 277 před naším letopočtem vyrodilo na Sicílii. I hned oblehl Erix, což byla nejsilnější kartaginská pevnost na Sicílii, dobil ji a obsadil. Byla to ukázková demonstrace jeho síly, která přiměla ostatní města na Sicílii ke kapitulaci. A navíc prohlásila Pirha králem Sicílie. V roce 276 před naším letopočtem vyjednával s Kartágem to bylo ochotno podporovat ho zbraněmi, loděmi a penězi, pokud opět vytáhne proti Římu. Podmínkou ovšem bylo opuštění jeho vojska ostrova, ale Pirhos se cítil na koni a žádal, aby kartaginci úplně opustili Sicílii a ze sicilského průlivu učinili hranici mezi sebou a Pirhovým sicilským královstvím. Kartágo nesouhlasilo a běžel čas. A stalo se to, co kartaginci očekávali. Zatímco oni nechávali porobená řecká města v podstatě na pokoji a daně stanovili velmi přijatelné, Pirhos se k ním choval arrogantně a despoticky, stejně jako jeho vojáci k prostým lidem. Strhla se další bitva s Kartágem a Pirhos opět zvítězil, ale jeho žoldnéři chtěli víc peněz a tak stanovil tak vysoké daně, že obyvatelům nezbývalo ani na živobytí, a tak se zbouřili, přestali mu platit a když se blížili jeho jednotky, obyvatelé měst i se všemi penězi, zásobami a dobytkem uprchli do hor a do míst, které oni dobře znali, na rozdíl od pěrhových žurnéřů, a tak mu nezbývalo nic jiného, než se vrátit do Itálie. A tady pozná, že se přepočítal a udělal se Sicílii velikou chybu. Zatímco válčil tam, římané přebudovali svou armádu, Povolali desetitisíce nových rekrutů, rekrutů a stačili je i perfektně vycvičit. Mnohem početnější vojsko vedl konzul Marius Curius Dentatus a ten vyrazil proti Pirhovi. Došlo k bitvě u Beneventa v roce 275 před naším letopočtem. A my se na tuto bitvu, vedenou Pirhem, naprosto skvěle podíváme podrobněji. Byla to poslední bitva mezi éperickým králem Pirhem I a Římskou republikou. Římské legie, jak jsem říkal, vedl konzul Marius Curius Dentatus a měl k dispozici kolem 17 000 pěšáků, tedy 4 legie, a potom 1200 jezdců. Pirhos disponoval armádou asi kolem 20 tisíc pěších a 3 tisíce je Měl také k dispozici 20 válečných slonů. Římané měli po bitvě asi 8 tisíc mrtvých a Pirhos asi 11 tisíc mrtvých. Dva sloni byly zabiti a 8 slonů zajato. Bitva skončila prakticky nerozhodně, což bylo ale fakticky a strategicky výhodnější pro Římany, neboť měli za prvé slabší armádu, a za druhé, Pirhos po této bitvě opustil Itálii. Počty vojáků na obou stranách jsou pouze odhadnuty historiky s odkazem na několik málo písemných zpráv z té doby, kde se ale přesné počty vojáků neuváděly. Bitva samotná začala překvapivě. Pirhos zřejmě neměl dobré zvědy, protože jeho armáda byla rozptýlená, když na ní neočekávaně a překvapivě zaútočily římské sešikované legie. Výsledek bitvy velmi ovlivnili právě pirhovi váleční sloni. Římané se totiž již s těmito obrovskými zvířaty naučili bojovat. Nejprve vyplašili slony ohromným hlukem a hlavně používali proti ním zápalné šípy, které ve velkém množství stříjeli právě proti slonům. Ti se bolestí vyplašili, protože šípy byly napuštěny smolou, která se hořící rozlévala po sloních tělech. Bolesti šílení sloni chtěli utéci před tímto nebezpečím a proto se obrátili, jenomže tam stáli epírští vojáci sešikovaní a tak je vlastní váleční sloni začali masakrovat a naprosto rozvrátili jejich šiky. Teprve až se sloni prodrali řadami vojáků, ti zbylí se znovu sešikovali a vrli se na Římany. Boj pak trval dlouho, aniž by jedna ze stran získala převahu, a s nadcházejícím večerem se obě armády od sebe odpoutaly, čímž prakticky bitva skončila, aniž by měla jednoznačného vítězství. Podle počtu strát, ale římští historikové přičítali vítězství svým legiím, ale opomněli, možná záměrně, fakt, že nejvíce ztrát éperické vojsku způsobili právě jeho zdivočelí váleční sloní. Po této bitvě se Pirhos rozhodl vrátit se do své země aniž by po dobu svého tažení poznal jedinou porážku. Nicméně jeho tažení vítězné nebylo, protože se mu nepodařilo ovládnout italské území a Řím porazit natolik, aby se už nepostavil na nohy. Již v době válek s Pirhem probíhaly mnou popisované punské války, které jsem podrobně vylíčil v části věnované Kartágu, a tak se posuneme v čase Římské republiky dopředu do období po vítězství Říma nad odvěkým nepřítelem a konkurentem Kart Kartágem. Je zcela samozřejmé, že po třech punských válkách a naprostém vítězství v každé z nich, končící totálním zničením největšího města na tehdejším světě, patřičně stouplo římské sebevědomí a následovala zcela jednoznačná a logická věc – další expanze a s větší silou. Ta se nyní, nyní zaměřila na východ. Pro porozumění tehdejší situace musím osvětlit tehdejší státní poměry. Již víme z mého předešlého povídání o obrovské říši Alexandra Maskedonského i o jejím rozpadu. Po smrti tohoto největšího vojevůdce lidské historie se jeho říše rozpadla. Ostatně tak to bývá pravidlem. Jeden z jeho generálů, Seleukos první Nikátor, se ustanovil v roce 312 před naším letopočtem pánem Babylonu a později, za válek mezi diadochy, to znamená mezi bývalými generály Alexandra Velikého, vznikla říše Seleukovců. Obsadila území Malé Ázie, které si rozdělila s makedonským králem Filipem V. A tyto dvě poměrně velké a silné říši, říše pak ohrožovaly helenistické státy Pergamon a Rodos. Ty se sami nedokázali ubránit. A proto se roku 201 před naším letopočtem obrátili na Řím se žádostí o pomoc. A vznikly makedonsko-římské války. Obě vyhrál Řím. Ta první válka ponechala Makedonii v celku. To však způsobilo další snahy o ovládnutí území zpravovaného Římem, proč nastala druhá makedonská válka, kterou ukončila až bitva u Kinoskefal v roce 197 před naším letopočtem, která definitivně pohřbila veškeré makedonské snahy o hegemonii v Řecku. A my se společně na tuto bitvu podíváme podrobněji. Na jedné straně stála Římská republika se spojencem Atiolským spolkem, což byla konfederace městských řeckých států, v čele ta armáda měla kon, s konzulem Titem Quinci, Quinctiem Flaminem. Římská armáda čítala 33 500 mužů a 20 válečných slonů. I Římané se naučili tato zvířata ve válce používat. Proti ním stála makedonská armáda v čele s králem Filipem V., Pátým, která měla 25 500 vojáků. Bitvu drtivým způsobem vyhráli Římané. Tím měli po bitvě jenom kolem 700 mužů ztrát, zatímco Makedonci měli 8 tisíc mrtvých a 5 tisíc zajatých vojáků. Počet ztrát jasně hovoří, zcela jasně hovoří o výsledku bitvy. Flaminius pochodoval stép směrem k městě Ferry a snažil se navázat kontakt s armádou Filipa V. Významnou součástí římského vojska byla těžká numická jízda krále Masenisy. Nakonec se obě armády potkaly poblíž, poblíž, města Fer. Byla zde hornatá krajina a nejdřív se utkali obě jízdy a ta makedonská byla poražena a utekla. Byla to všem, ovšem jenom jakási předehra. Obě armády se poté vydali k městu Skotusa, kde si hodlali opatřit zásoby a potraviny. Jenomže vzhledem ke kopsům ztratili obě armády přehled o poli pohybu nepřítele. Navíc se během přesunu spustil velmi hustý déšť a druhý den ráno zahalili kopce husté mlhy, takže o sobě armády naprosto nevěděli. I přes tuto okolnost pokračoval Filip V. v postupu. Jeho naprosto dezorientovaná armáda pak dorazila na kopce zvané, nazývané Kinos Kefales, což v překladu znamená příhlavy. A právě v okamžiku, kdy makedonští vojáci v opravdu husté mlze narazili na překážku, vyslal konzul Flaminius menší oddíl jezdců na průzkum, aby také zjistil polohu nepřítele. A římští jezdci se najednou ocitli uprostřed budovaného tábora makedonců a byli téměř všichni pobyti. Konzul, jakmile mu to těch několik přeživších sdělilo, reagoval vysláním dalších 500 jezdců a 2000 pěšáků, aby Makedonce vyhnali z kopce, který byl strategicky velmi důležitý. Začal boj a Římané začali mít navrh. Filip reagoval tím, že také vyslal posily. Jejich velitel, jmenoval se Aténa Goras, vytlačil Římany z kopce a podal králi zprávu, že nepřítel ve zmatku utekl. Královi se tady do bitvy příliš nechtělo. Nicméně, nakonec přece jen přivolil, a rozmistěval na okolních kopcích své vojsko. Jeho nejsilnější střed vojska již zaujal bojovou formaci, stejně taky pravé křídlo jeho armády a levé křídlo se teprve drápalo velmi obtížně na vedlejší kopec. Dole pod kopcem zatím Flaminius rozestavil své vojsko. Pravé křídlo se slony vepředu ponechal v záloze a v čele svého levého křídla zaútočil na Makedonce. Spolu s posilami, které tam již předtím poslal, postoupil proti falanze pravého křídla krále Filipa. Makedonci odrazili útočící regionáře a donutili je k ústupu na ještě nerovnější terén, který jim stěžoval manipulaci s jejich dlouhými kopími. A proto král Filip rozkázal svým vojákům odhodit kopí a vytáhnout meče. A zároveň zkrátil linie svého vojska tak, že nyní bylo dvakrát hlubší a to vojsko a na prvý okraj vyslal lehko oděnce a jízd. Filipovo prvé křídlo nyní stálo nahoře nad Římany a tím pádem nad nimi začínalo získávat převahu. Jenomže nevěděl, že jeho křídlo, levé křídlo, stále ještě na bojiště nedorazilo. Flaminius to věděl a věděl, že musí obrátit nepříznivý vývoj bitvy dříve, nežli Filipové levé křídlo dorazí do bitvy, čímž by jeho armádu v podstatě obklíčilo a obrátilo na útěk. Proto převzal osobní velení nad svým pravým křídlem a rychle s ním postupoval proti nepříteli, přičemž doufal, že tím upoutá pozornost Filipových hlavních sil a ulehčí svému zletísněnému tísněnému a na pokraji porážky se ocitnuvšímu levému křídlu. V čele s válečnými slony tak spěchal konzul do kopců, a tam narazil na makedonské levé křídlo, které sice již dosáhlo vrcholu kopce, ale ještě se nestačilo sformovat do bojové sestavy. Ke makedonců je potřeba říci, že ač nesformovaní, začali se tvrdě útočícím legionářům bránit. Přičemž hlavní boj na jeho levém křídle se stále vyvíjel v jeho neprost. Bitva spěla prakticky k porážce Římanům. Ale v tuto chvíli se však jeden z římských tribunů chopil velení, aniž měl svolení od konzula, což nebylo tak obvyklé, sformoval asi 20 manipulů, tedy asi 3000 tisíce mužů, obešel po tajmu kopce, tedy oni ti muži nešli, oni běželi drskem, co jim síly ve zbroji stačili, protože nyní šlo římanům především o čas. Podařilo se to nepozorovaně. A tito legionáři pak udeřili s velkou razancí na týl středu makeronského vojska. Makeronci v této chvíli již byli bez svých dlouhých kopí, ale i nadále zůstávali sformovaní ve falanze, což jim znemožňovalo rychle reagovat na změnu ve vývoji bitvy. V tomto ohledu byly manipuly mnohem pružnější a lepší než již zastarávající falangy. Tento čin se ukázal jako rozhodující faktor ve vývoji bitvy. Makeronci se bez dlouhých kopí nedokázali vypořádat s legionáři a nejsilnější střed makeronského vojska se rozpadl. Vojáci začali utíkat. A jakmile to viděli vojáci na obou křídlech, domnívali se, že je bitva prohraná, ačkoliv vůbec prohraná nebyla, a začali také z boje utíkat. Bylo rozhodnuto. Při útěku bylo velké množství makedonských pěšáků pobyto římskou, ale hlavně numickou jízdou a mnoho jich také, jak už víme, bylo zajato. Flaminius sice prchajícího krále pronásledoval, ale nakonec od toho upustil. Antišší historikové, které velmi, často, které velmi často citují, tedy jak řecký Polybios, tak i římský Livius, se shodují, že počet zabitých makedonců činil asi 8 tisíc, Zatímco Římanů padlo jen asi 700. Podstatou tohoto vítězství v bitvě u Kinoskefal byl naprostý triumf buňkového systému Manipul nad nepružnou a těžkopádnou falangou. Ta byla nepřekonatelnou bojovou silou, pokud se střetla s nepřítelem čelně, především zásluhou používání dlouhých a 6 kopí, které spoza velkých štítů trčely dopředu. Jakmile však i menší jednotka zaútočila na jednolitou falangu z boku či zezadu, zadu, nepružná falanga se nedokázala rychle přeformovat a byla většinou rozprášena. Názornou ukázkou byl onen útok římské malé jednotky stýlu, která fakticky celou bytu rozhodla. Tato makerenská prohla znamenala zásadní zlom starověkých dějin, neboť dědicové nepřemožitelného Alexandra Makeronského podlehli nově vycházející mocnosti středomoří Římu. Tak a teprve nyní, nyní se dostávám k již zmiňovanému seloukovskému králi Antiochovi III. Ten podnikal v letech 192 až 188 před naším letopočtem velké výpravy do Malé Ázie, ale i do Řecka a Římané s ním vedli války, aby si udrželi svou hegemonii. Došlo tak k tomu nevyhnutelnému. Oba státy se střetly v rozhodující bitvě u Magnézie. A my se na tuto bitvu opět podíváme podrobněji. Tato bitva se strhla v prosinci roku 190 před naším letopočtem na rovinách tehdejší Lídie. Dnes je to Turecko poblíž města Magnézia a Scipilum. Živské legie vedl konzul Lucius Cornelius Scipio, ale byl tam i jeho slavný bratr Scipio afrikánus. S nimi do bitvy vytáhl i spojenec Říma, pergamský král Eumenus III. Podle antických zdrojů měli Římané armádu o síle 50 tisíc mužů, ovšem moderní odhady tento počet považovali za přehnaný a klonili se spíše k číslu 30 tisíc. Proti ním stály spojená vojska Seleukovské říše, Galatové a Kapadocké království. Těmto spojeným silám odpovídalo i velení. Kromě krále Antiocha III. Megáse to byl ještě Zeuxis z ksmene Galatů a Seleukos z Kaparockého království. A opět antický zdroj uvedl 70 tisíc vojáků. Moderní odhad historiku se kloní k počtu 50 tisíc vojáků. Bitvě samotné ale předcházely námořní bitvy, v níž římské lodstvo porazilo flotilu krále Antiocha v několika bitvách, aby se mohlo římské loďstvo pohodlně vylodit na půdě Malé Ázie. Římané chtěli vyzkoušet jako hlavního vojevůdce mladšího bratra slavného Scipia Afrikána a proto jej zvolili konzulem a pověřili velením vojska. Nicméně raději s ním poslali zkušeného vojevůdce a jednoho z vůbec nejlepších vojevůdců nejen starověků, ale i celé historie, jeho staršího bratra Publia Cornelia Scipia Afrikána jako legáta. Legát v podstatě znamenal něco jako nadřízený dozor. Bylo to proto, že kdyby mladší bratr zaváhal nebo si vedl strategicky špatně, měl Scipion starší vždycky možnost zasáhnout a převzít velení. Antiochos nejprve zkusil uspět v Řecku. Neuspěl. A tak se vylodil s jádrem svého vojska právě na Malé Ázii, kde nechal na přístupových cestách k městům Sardy a Efézos, u něho Škotvilého flotila, vybudovat svůj opevněný tábor. Nejsilnější formací Antiochova vojska byla podle slavného makaronského vzoru uspořádání bojové formace Falanga, čítající 16 000 nejlépe vysvičených a vyzbrojených vojáků. Jeho vojsko pak zahrnovalo několik tisíc pěšáků různé kvality, kapadocké spojence, dále pak 3000 galackých žornéřů a 4700 lehkohoděnců. Kromě toho měl Antiochos k dispozici 6000 katafraktů. Katafrakt to byl těžce ozbrojený jezdec, včetně brnění a stejně těžce byl obrněný i jeho kůň, zvláštní velké rasy a vycvičen k boji. Tito katafraktové byli považováni za vojenskou elitu starověku. Například ti koně byli cvičeni tak, že kopity útočili na svého nepřítele. Když ztratili jezdce, bojovali dál, dokud sami nepadli. Antiochos měl, kromě této strašlivé zbraně, tedy katafraktů, ještě 2000 těžkých jezdců, tisíce galacké lehké jízdy, 500 řeckých jezdců a 1200 stepních jízdních lučišníků. Celkově měl tedy král 12 000 jezd, dále měl mnoho válečných vozů, 54 válečných slonů a dokonce jednotku arabských velbloudů. Byla to hrozivá moc Seloukovského krále. Proti ní se postavilo 43 000 římských a italských legionářů, doplněných 6 000 řeckými lehkooděnci. Římané velice zaostávali především v jezdcích, měli jich jenom pět tisíc. Vojsko Antiocha III. si postavilo velmi opevněný tábor a zabezpečovalo se potravinami, neboť se král domníval, že nadcházející zima přeruší válku. Římané věděli, že v případě zastavení této operace by zima přinesla změnu ve velení armády, protože by po začátku roku byl zvolen nový konzul. A proto Lucius Cornelius a jeho slavný bratr spěchali. Překročili řeku Hermos a postavili si vojenský tábor jen necelé čtyři kilometry od Antiochova tábora. Skoro by se dalo říci, že Římané vyhráli tuto bitvu spíše díky rýčům než mečům. Oba Scipionové totiž zvolili tábor velice dobře strategicky, protože jejich tábor byl z levé strany chráněn řekou takže bitevní pole bylo velmi úzké, čímž byla zcela eliminováno Antiochova drtivá převaha v jízdě. A navíc, veškerá římská a spojenecká vojska byla umístěna v okamžiku vypuknutí bitvy na druhé straně řeky. A ještě jedna věc, proč ty říče. Ti římští vojáci těmi říči totiž navršili velmi vysoké valy, před nimi byly příkopy od toho tábora a těmi příkopy rozbrázdili kvůli té jízdě nebezpečné, ještě vykopali ty příkopy v tom poli, o kterých oni věděli na rozdíl od Antiocha. Podobně jako u většiny starověkých bitev, i v tomto případě existují různé verze průběhu sednutí. Bitva začala útokem antikových válečných, vozů na levém křídle, ovšem byla jejich vlast, tam byla jejich vlastní jízda, která stála na této staně linie, uvržena do velikého zmatku, protože se vedle množství vozů a Jesů, se vzájemně pletli pod nohama. Byla to chyba Antiochova. Útok byl veden s tak velkou razancí, že řady římských legionářů nápor přesto nevydrželi a zroutili se. Legionáři začali z bitvy prchat. A pak udělal Antiochos druhou velkou chybu. Namísto, aby se otočil se svými jednotkami do středu bojové linie, která byla tísněna dalšími seloukovskými jednotkami, dal se s jízdou do pronásledování prchajících legionářů, kteří se chtěli spasit útěkem do silně opevněného tábora. A ten chtěl král dobít. Jenomže v něm byla velmi silná posádka, posilná ještě o oprchlé legionáře, a ta se vehementně a úspěšně bránila, a zde Římanům velice pomohl spojenec Římanů, pergamský král Eumenes, který projevil skvělý vojevůdcový čich. Viděl, jak se nepřátelské křídlo nečekaným útokem vozatajstva rozhozené a neuspořádané, přičemž jezdci měli co dělat, aby ukrotili koně a navíc nevěděli, kam mají útočit, protože jejich velitel král byl vepředu. A Eumenes zautočil právě na toto rozhozené uspořádání. Jeho jízda zasala ještě větší zmatek. Takže nepřátelští jezdci, kteří byli neorganizovaní, začali z bitvy prchat. Ale Eumenes je nepronásledoval, jak tehdy bylo zvykem. Nýbrž své jezdce nasměřoval na protilehlé křídlo nepřítele a tvrdě zautočil i na něj. I tady uspěl, protože seloukovci z této strany útok vůbec nečekali a nebyli na sešikovaní na útok z boku. Vojáci propadli panice a začali taky utíkat. Ve středu zůstala pouze velice silná a impozantní falanga spolu se slony. Ale římané již naprosto jasně věděli, jak se slony se vypořádat. Zapláli hořící šípy napuštěné smolou, která se hořící začala propalovat tlustou sloní kůží. Navíc se na slony vrhli lehko oděnci s dlouhými kopími a bodali jimi slony do břich a slabin. No a sloni utekli. Falanga, byť byla velice silná, se rázem ocitla bez ochrany jízdy i slonů, takže byla velmi lehce obklíčená doslova úplně, a legionáři poté v těžkém a krvavém boji fakticky celou pobili. Uprchlí vojáci se ukryli v opevněném táboře, ale ten nebyl zdaleka vybudován tak dobře jako neřímský, s hlubokými příkopy a vysokými valy takže se bitva prodloužila o dobývání Seleukovského tábora, který byl nakonec zdobit. Tak to tedy zní ta nejpravděpodobnější starověká verze průběhu této bitvy. Král Antiochos III. musel poté podepsat ponižující mírovou smlouvu, načež legie podnikly tažení proti Galatům, porazili je, a tím byla rozhodujícím způsobem podlomena moc celeukovců v Malé Ázii. Římané tímto dosáhli i s poměrně mnohem slabší armádou vynikajícího výsledku. Získali fantastické územní zisky a následovalo to, co následovat muselo. Většina menších řeckých měst a helenistických států se připojila na stranu Říma. Navíc s těmto dobitým územím a státům Římané ponechali moudře mnoho vlastních pravomocí a spokojili se s poměrně rozumných tributů, takže na nových územích zavládl pro Římany klid. Antiochos III. byl nucen zaplatit Římu obrovskou válečnou náhradu ve výši 15 000 talentů, a rovněž bylo silně zredukováno selukovské námoří. Král se dále musel vzdát veškerých svých území v Malé Ázii a takyž dříve dost nestabilní vláda selukovců byla ještě více oslabena. Původní sen krále Antiocha III. o říši, která by se vyrovnala legendární říši Alexandra Makedonského, se tak rozplynul hned na samotném počátku. Římská republika nyní měla jen jednoho silného konkurenta v Řecku, poměrně silnou makedonskou říši. Té se nelíbilo, že ve velké části Řecka vládne Řím a pokusila se několikrát o porážku římských legí. Proběhly dvě makedonsko-římské války, ale ty nic moc nevyřešili, i když v nich většinou vítězily římské legie. Až přišla opět rozhodující třetí makedonská válka, podobně jako ta punská, která definitivně rozhodla o pánu nad Řeckem. Stalo se tak v roce 168 před naším letopočtem, kdy došlo k bitvě u Pidny. A my se na ní, na tuto bitvu, opět podíváme podrobněji, jak už je to v tomto cyklu obvyklé. Bitva u Pidny v rámci třetí makedonské války se uskutečnila 22. června roku 168 před naším letopočtem. Byla poté, co již roku 171 před naším letopočtem vyhodnotil římský senát politiku makedonského krále Perzea jako podnět k vyhlášení války. Důvodem byla snaha Perzea obnovit makedonskou říši, když ne do velikosti Alexandra Makedonského, tak při do velikosti jeho otce Filip, Filipa Makedonského. Snahy, a to jsem mi říkal, této kdysi nejmocnější říše v oblasti o znovu obnovení někdejší velikosti vedli již ke dvěma válkám s Římskou republikou a v obou těchto válkách Makedonie prohrála. Nyní za vlády krále Perzea opět dosáhla určité síly, a jeho snaha o obnovení velikosti makedonského království zákonitě narazila na římský odpor. Již v prvém roce této války dosáhly římané několika menších vítězství, což vedlo krále Perzak k velkému zesílní vojska, se kterým získal zpátky většinu území, které ztratila Makedonie v předešlých válkách, a to včetně velmi důležitého náboženského místa jménem Dion. Perzeus tak několikrát v menších bitvách římen, římské legie porazil. Perzeus se následně velice důkladně opevnil na téměř nedobytném postavení při řece Elpeus v severovýchodním Řecku. Následujícího roku byl zvolen konzulem a postaven do čela římských legií konzul Lucius Emilius Paulus. Což byl v té době jeden z vůbec nejlepších a nejslušenějších římských vojevůdců. Ten se pak v čele armády snažil vylákat Perze z jeho nedobytného opevnění. Proto, aby jej vylákal, udělal Paulus jednu skvělou věc. Poslal menší vojsko o síle 8200 pěšáků a pouze 120 jesů pod velením Publia Cornelia Scipiona na Syky, je to zase schoda jmen, prosím pěkně, k pobřeží čím chtěl Perzea přesvědčit o tom, že plánuje krycí manévr podél řeky. Vojáci měli za úkol dělat co největší rozruch, aby přesvědčili Perzea, že se jedná o hlavní armádní voj. Zatím však Scipio se svými vojáky pochodoval po celou noc přes hory západně od postavení obou vojsk, dosáhl pak vesnice Pítium, následně pochod stočil na sever, Čím se dostal Makedoncům dozadu? Bylo samozřejmostí, že usilovně pochodující legionáři dostali přísný zákaz, teda rozkaz pochodovat co nejvíce potí. Jenomže od počátku historie lidstva se vždy a na všech stanách objevovali a objevují zrád. Nebylo tomu jinak ani ve Scipionově armádě. Jeden zrád se utekl, předběhl pochodující útvary a informoval Perze o skutečném římském záměru. Perzeus i hned poznal, že se Scipio svým manévrem snažil o odříznutí zásobovacích tras jeho armády, což by ovšem znamenalo konec, a proto i hned vyslal 12 000 mužů, aby tyto přístupové cesty zajistili. Jenomže ti přišli pozdě a narazili ne na malou Scipionovu armádu, ale na hlavní římskou armádu, jejíž zvědové včas informovali velitele o blížící se jednotce která tak narazila mohutné vojsko plně připravené k boji. Bylo to hlavní vojska, které vedl Paulus. Následný neúspěšný střed přiměl tento oddíl makedonců, aby se v nepořádku stáhl opět do opevněného lešení k hlavní části vojska. Perzeus musel změnit plán. Aby nedopustil obléhání a faktické vyhladovění jeho armády, a proto se vydal celou svou armádou na sever, kde zaujal strategicky výhodné postavení poblíž vesnice Kateriny, poblíž většího města Pidny. Byla tam totiž rovina, která se královi zdála být nejvýhodnějším místem pro operace jeho falangy. Zatímco Perzeus rozmistíval své vojáky, aby odrazil očekávaný Scipionův útok, Paulus, hlavní vrchní velitel římské armády, povolal poslem Scipiona zpátky hlavnímu vojsku. Římskému veliteli jeho plán nevyšel. Vojsko se nacházelo příliš daleko na západě a při svém postupu k liní dotyku s nepřítelem narazilo na Perzeovi vojáky už plně připravené k byt. Paulus dobře věděl, že jeho vojáci jsou příliš vyčerpáni dlouhým a usilovným nočním pochodem a tak namísto toho, aby neprozřetelně i hned vedel do bitvy, poněkud své vojsko stáhl a nechal zřídit opevněný tábor na svazích hory O A nyní, když už známe situaci před bitvou, je čas na to, abych se podíval na síly, které stály proti sobě. Armáda Římské republiky, již velil konzul Lucius Emilius Paulus, který měl kruce zminovaného Scipia na Sica Corculum. Tento generál přijal tolik men jen proto, aby si jej nepletli se známějšími vojevůdci téhož jména. Ti všichni měli k dispozici, nebo oba dva, 29 tisíc mužů, z toho 4 tisíce jezdců, ale i 22 válečných slonů. Proti ním stál král makedonského království Perzeus, který měl větší armádu, 44 tisíc mužů, z nichž bylo 4 tisíce jezdců. Po katastrofálním průběhu bitvy měla Makedonie 22 tisíc padlých, a jedenáct tisíc zajatých mužů. Naproti tomu římané měli pouze stovku mrtvých, ale přes 10 tisíc zraněných mužů. Den poté, tedy 22. června 168 před naším letopočtem, co se střetli s Cipionový oddíly s Makeronci, stály obě armády opět seřazené k boji. Obě vojska byla rozestavena tehdy obvyklým způsobem. Římské legie byly umístěny ve středu linie, se spojeneckou, latinskou, italskou a řeckou pěchotou po křídlech. Jezestvo Žímanu bylo rozděleno po obou křídlech, přičem pravá strana byla navíc posílena o němi 22 slony. Střed makedonské sestavy tvořila falanga. Nalevo od ní stálo 33 tisíce elitních makedonských vojáků. Trácká pěchota, lehkooděnci a žoldnéři chránili křídla falangy, <kly> Zatímco makedonská jízda byla rozmístěna poměrně nerovnoměrně po obou stranách makedonské bojové linie. <kly> Nejsilnější kontingent se nacházel na pravé straně, kde osobně velel král Perzeus těžké jízdě. Obě strany toho dne vyčkávaly s útokem až do odpoledne, přičemž rozhodující podmět k bitvě není dosud zcela jasný. Opět totiž existuje několik verzí antických historik. Podle jedné z nich Paulus čekal, až slunce přestane oslepovat jeho vojáky, a poté vypustil divokého koně, čímž měl dát povel k útoku. Pravděpodobnější je však jiná verze jiného starověkého historika, který popisuje, že přímým podnětem k vypuknutí bitvy bylo to, že nic netušící zásobovací oddíly římské armády se při návratu k reádru armády obtížení zásobami nevědomky dostali příliš blízko Makedon. <těk> Ti zásob, lákadlu zásob neodolali a vrhli se na ně, aby se zásob zmocnili. Šlo o trácké žolnéře, zásob, teda, který se na ně vrhli na ty římany. Zásobovací oddíly sice několik plně naložených soumarů se zásobami ztratili, ale trákům se ubránili a za pomoci pravidelných oddílů, které se tam okamžitě vyhrnuli, se s většinou zásob dostali až do opevněného tábora Římanů. A to byl podnět, aby se hrozivá síla makedonské falangy dala do pohybu. Vrchní velitel římských legií Paulus později přiznal, že pohled na postupující falangu jej naplnil děsem a hrůzou. Ale o tom jak se celá bitva u Pidny vyvíjela dále, jaký byl její průběh a politický dopad na celou oblast, to si řekneme opět až za týden ve stejnou